Malé Svatoňovice u Turnova. Zdejší lidé jim říkali Studánka, podle zázračného pramene panenky Marie Svatoňovické. Tady u kostela dělali své první krůčky po přestěhování z Hronova všechny tři děti lékaře Antonína Čapka a jeho ženy Boženky. Dcera Helena a syn Josef se narodili ještě v Hronově, syn Karel už v Malých Svatoňovicích. Pokřtěn byl v nedaleké Úpici, kde rodina Čapků v roce 1890 získala vlastní dům. Literárně nadaný, ovšem se zajímající Karel psal od malička. Po přestěhování rodičů do Prahy složil maturitu na Akademickém gymnáziu v Praze a od roku 1909 studoval na Filozofické fakultě germanistiku, anglistiku, bohemistiku, filozofii, estetiku a dějiny výtvarného umění. V letech 1910 až 11 navštěvoval v zimě univerzitu v Berlíně, v letním semestru pak pařížskou Sorbonu. A bylo to právě v Paříži, kde se zrodila myšlenka, spolu s bratrem, který tu navštěvoval Colarossiho výtvarnou školu, napsat komedii De l'art, Lásky hra osudná. Ať vystoupí z vás obecenstvo mé, kdo Izabelu chce, já zvu ho po třetí. A žil? Dnes je můj první den. Dnes prvně silencem, tvou láskou posílen. Ne, dámy, trivalen, vždy k činu připraven. Sem zbraň, dejte mi! Hle, skvělý idol žen, jak spit je vášněmi. To prosím, věřte mi, je pravý trivalé. Doktorem filozofie se Karel Čapek stal v roce 1915. Od malička trpěl Bechtěrovovou nemocí. Později s onemocněním páteře zajížděl do Trenčianských Teplic, kde byl jeho otec od roku 1911 lázeňským lékařem. Bratr Josef po tkalcovské škole ve Vrchlabí absolvoval roku 1910 Pražskou umělecko-průmyslovou školu. Jeho výtvarné vyjadřování v olejomalbě silně poznamenal kubismus. Až po 20. roce minulého století se vrátil k srozumitelnějšímu zobrazování. Kreslil do novin, ilustroval knihy své, Karlovy i knihy psané společně. Tou první byl v roce 1916 povídkový soubor Zářivé hlubiny a jiné prózy. O dva roky později Krakonošova zahrada. První verze komedie Loupežník byla psána oběma bratry už v roce 1911 v Paříži. Karel se k ní ještě dvakrát vracel a výrazně ji předělával. Aj to takový, ojoj, co? Dcera moja, všetko jim pravdu povím. Oni zarmútená budu. Iná osoba za nima túží, a len tu istú osobu milovať budu. Čo majú najmilejšie, na to si pozor dajú, lebo za tým budu banovať. Co je to banovať? Litovať. Hej, kešasoňka moja, lásku zapovedzanú mať budu, rodičia brániť im budu, ale oni neposluchnú. Hra Loupežník byla v roce 1931 také sfilmována režisérem Kodíčkem. Už roku 1917 Karel i Josef podepsali manifest českých spisovatelů. Požadavek státní samostatnosti Čechů a Slováků. V témže roce od března do září získal Karel zajímavou zkušenost jako domácí učitel syna hraběte Lažanského na zámku v Chyších u Žlutic, na což později vzpomínal. Ve svém životě jsem učil jediného žáka a stal-li se z něj Koučka Zeleného boxer polotěžké váhy, není to jistě zásluha mé pedagogické metody. 21. října 1917 byl Karel přijat jako recenzent výtvarného umění v Národních listech. Knížku Moji milí bratři napsala jejich starší sestra Helena. Karel ji velmi často navštěvoval, byla vždy prvním čtenářem a kritikem jeho tvorby. Bratr Josef byl prozaikem, dramatikem, malířem, grafikem, žurnalistou, výtvarným kritikem i teoretikem. Často spolupracoval jako jevištní výtvarník s několika pražskými scénami. Když byl Josef v roce 1920 propuštěn z Národních listů, Karel solidárně dal výpověď také. Byl pak od roku 1921 až do smrti redaktorem pražské redakce brněnského deníku Lidové noviny. 3 roky byl ve Vinohradském divadle dramaturgem a příležitostným režisérem. 22. března 1922 na představení Jiráskovy Lucerny byl představen prezidentu Masarykovi. Jeho filozofická stanoviska ovlivnila Karla Čapka nejsilněji. Vzniklo mezi nimi velké přátelství.
V roce 1925 Karel Čapek založil odbočku Mezinárodní spisovatelské organizace Pen Club, v níž se stal předsedou. V témže roce se oba bratři přestěhovali do dvojvily v úzké ulici na Vinohradech, kde pořádali pověstné pátky. Páteční debatní kluby intelektuálů nejrůznějších profesí a stanovisek. V pátek 19. března 1926 přišel i sám Tomáš Garrigue Masaryk. Karla Čapka zajímaly různé obory a činnosti. Většinou své zkušenosti, co by zručný literát vtipně popsal. S bratrem zahradničil, zajímal se o radioamatérství, o fotografii. Snažil se vše provozovat na profesionální úrovni. Protože byl zručný kreslíř, řadu obrazových postřehů, například z cest po Evropě, raději zaznamenával kresbou než fotoaparátem. Česká kinematografie 20. let ho ale zklamala. Film Zlatý klíček podle jeho scénáře, natočený v roce 1922 v režii Jaroslava Kvapila, se mu nelíbil. K filmu se vrátil až v jeho zvukové éře. Zatím mu bylo bližší divadlo. V roce 1927 získali Josef i Karel státní cenu za divadelní hru Adam Stvořitel. Karel dostal státní ceny za povídky z druhé kapsy a za román Povětroň. Dílo Karla Čapka je opravdu rozsáhlé a rozmanité. Je v něm cítit kontakt s živou přítomností, úcta k člověku, soucitný a tolerantní humanismus. Svoji životní filozofii vyslovil ve známých alegorických dramatech ze života hmyzu, R.U.R., kde poprvé zaznělo slovo robot, což vymyslel Josef, a věc Makropulos, kterou později zhudebnil Leoš Janáček. Čapek nikdy nepočítal s tím, že jeho hra jednou bude operním dílem. Z jeho korespondence z této doby zaznívá dokonce nechuť poskytnout Janáčkovi svoji hru ke zhudebnění. Paradoxem ovšem je, že jestli dnes někdo ve světě tuto Čapkovu hru zná, pak většinou jen jako předlohu k Janáčkově opeře. Utopistická proza Továrna na absolutno je vlastně román fejeton, polemizující s vírou v absolutno. Sci-fi román Krakatit se dočkal zfilmování až po válce v roce 1948. Tak to byl tady váš plán, že? To jste nám nenastrojili. Co to mluvíš? Tedy o to tady šlo. Abych vám vydal Krakatit, co? Chystáte válku. A já jsem vám měl pomáhat vraždit. Nerozumím ti. Víš ty, co je to válka? Já byl ve válce. Já vím, co lidé dovedou. Víš, co je to Krakatit? K vrcholným literárním dílům z 30. let patří bezesporu trilogie Hordobal, Povětroň a Obyčejný život. Literární formu této trilogie, jakousi metodu postupných výpovědí, pak zvolil autor o 6 let později v prozaické skladbě Život a dílo skladatele Foltýna. Čapkovy knížky už rozdali mnoho radosti. Jeho cestopisné prózy patří dodnes k čtenářsky úspěšným. Blízké přátelství s prezidentem Masarykem ho vedlo k napsání hovoru s TGM. V roce 1936 byl navržen na Nobelovu cenu za literaturu. V životě Karla Čapka bylo několik lásek. Z fotografií a korespondence je známa výsta studentská, Anielka Nepeřená. K těm životním ale patřila bez pochyby Věra Hrůzová. Ale za muže ho nakonec získala pražská herečka Vinohradského divadla Olga Scheinflugová. V roce 1935 v rakouských Alpách v hotelu u Štetbachera údajně na balkoně požádal Karel Olgu o ruku. 26. srpna 1935 byla tajná svatba. Čapkovi bylo už 45 let. Od Karlova švagra Václava Palivce dostal k svatbě k doživotnímu užívání objekt na Strži, nedaleko Dobříše. Sem s Olgou často jezdil, tady tvořil. Karel Čapek děti neměl, ale uměl pro ně napsat krásné moderní pohádky.
Dášeňka už není bezmocný uzlíček s třesoucím se ocáskem, nýbrž náramně samostatný, chlupatý a všetečný, zubatý a neposedný, žravý a ničivý tvor. Vyvinul se z ní obratlovec, neboť se vrtí jako na obrtlíku, z čelátky šelem šelmovských pod čeleť. Neposedů, rod šmejdilů, rodina tatrmanů, odrůda tajtrlíků černouchých. Karel Čapek vždy reagoval na sociální a politické události v republice i ve světě. Vzmáhající se fašismus v Německu ho nenechával klidným. A tak napsal utopistický román Válka s mloky. Výzvou proti militarismu už byla divadelní hra z roku 1937 Bílá nemoc, která byla i úspěšně zfilmována. My jsme v právu! Jsme kdykoliv připraveni hodit na váhu dějin výkvět svého národa! Naši velkolepou armádu! Naše nádherné a statečné mládí! Které už čeká jen na příležitost, aby na hrotech svých mečů přinesl svému národu nové, větší a širší hranice! Pateticky vypjatá divadelní hramatka, to už byl hlasitý apel k obraně vlasti. 19 dětí bylo zastřeleno kulomety při útěku. Děti. Co pak někdo může zabíjet děti? Mar. Usmrkané děti. Dítony. 6. února 1938 napsal dopis německému komunistovi Paulu Eislerovi. Můj milý pane, před 12 lety jsem napsal článek Proč nejsem komunista. A právě tam se přiznávám. Právě proto, že moje cesta k socialismu, to je humanismus. Z pohledu komunismu jsem já buržoa. Celé znění dopisu vyšlo v roce 1932 a je zahrnuto v souboru O věcech obecných, čili Zón Politikon. K druhému vydání došlo až v roce 1991, pochopitelně. Ještě na podzim 38. roce byl navržen francouzskými spisovateli znovu za kandidáta na Nobelovu cenu za literaturu. Mnichovská zrada a následná nadstiutráčná kampaň v tisku proti jeho osobě ho psychicky zlomila. Dostavilo se vyčerpání a krupózní zánět plic. K bronchitidě a chřipce se přidal zánět ledvin. Srdce dotlouklo na Božího vánoční 1938. Národní divadlo i Národní muzeum odmítlo vypravit pohřeb. Ujal se toho opat strahovských premonstrátů. Rozloučení proběhlo 29. prosince na Vyšehradském hřbitově. Josef tehdy prohlásil. Ach, Karle, kus mé bytosti s tebou zemřelo. Smrti se nebál, slovy akademika Josefa Charváta. Nechtěl žít ve sfašizovaném světě. Kdyby tenkrát pneumonii přežil, nebyl by snesl koncentrační tábor. A to se právě stalo osudem jeho bratra Josefa, který zemřel v německém lágru na úplném konci války. Gustav Lichtenský z okna skákal na ženský. Borec Gustav Lichtenský z okna skákal na ženský. Borec Gustav Lichtenský z okna skákal na ženský. Borec Gustav Lichtenský.